Hm. Krásný dobrý den, Barbara. Já jsem hrozně ráda, že jste si na mě udělala čas na povídání si o tom, jak vám bylo v tréninku na řízení svýho času. Pojďte mě povědět, jak se máte. Nebo co vás i třeba přivedlo k tomu, že si se mnou chcete o tom povídat. No, hlavně vlastně i to, že jsem si musela dohledat ty věci jako zpátky, jo. Protože vlastně některý jsem jako začala praktikovat, vlastně na začátku toho kurzu víc, a se říká, to už jako je nějaká doba, tak to je jakoby i fajn příležitost si tomu jakoby vrátit a refreshnout to, protože je to prostě potřeba, jo. Říkám, jo, tak to já to najdu, protože jsem si to vlastně jako i fyzicky tiskla ty věci a rozhodně na začátku jsem to jako pečlivě vyplňovala. Pak to upadalo, ale vlastně, a teď jsem si říkala, kdy to vlastně bylo. A já jsem se to jako našla a to ten první týden byl někdy na začátku listopadu 23, jo. Wow. Říkám, no, tak ale vlastně jsem měla radost, protože když jsem se na to podívala, jsem si říkala, tak jsem na tom asi trochu líp, jako v rámci té organizace práce a takový, jako co je důležitý a míň a nějaký seskupování. Jak to vypadalo na začátku, jakože je to beznadějný, tak to nakonec se něco uchytilo v rámci té praxe, tak vlastně mi to potěšilo. No a když takhle teda na to koukáte s tím jako dvouletým odstupem už, tak jako co vám tam dneska třeba přichází, že byla ta jako zajímavost, kterou jste si uvědomila? No vlastně i to dobře, tak se mi moc líbila, nebo fajn vlastně uvědomění tam byla taková osa, nějaká práce s tou energií i v rámci třeba toho školního jako roku. Už je to vlastně na začátku nějaký témata nebo body nebo organizace nějakých věcí plánovat s ohledem na tu energii. Nejenom jakoby na ten čas, kdy je kdy jako volno nebo něco, ale člověk už sám u sebe jako má vypozorováno, že v nějakém období jako asi nemá tolik kapacitu něco organizovat a být u všeho a někde prostě ví, že na to jako má, tak i s ohledem na to vlastně dát, aby to potom plynulo a nebyl vyšťavený na konci a měl na konci nějaké věci, že ho to nevyplivne na prázdniny, ale že tam dopluje hezky. No a daří se vám to, když teda vlastně vy už jste teda jako s tímhletím mohla začít druhý školní rok s tuto jako vlastně myšlenkou, tak dařilo se vám to už v tom prvním roce a teďko v tom druhém, nebo jaký tam byl vývoj? Třeba vlastně jako dávání si pozor na tu svoji energii a nezačít opakovat ty stejný chyby, které jsme třeba byli zvyklí dělat. Jo. Tak v rámci toho celého roku, to myslím, že vlastně jako bylo dost zásadní i pro ten první rok. Jako ty jednotlivosti úplně ne, ale vlastně s tím mít ty jednotlivé etapy, tak to se mi jako dařilo a prostě to pak je úplně jako znát, že člověk jako je sice unavený, ale není úplně vyflusaný. Jako. A říká, jo. A ještě třeba ví, nevím, vlastně to souvisí i s tím, já učím na 2. stupni, že třeba má už ty děti jako i třeba do té 9, že to bude i třeba emočně náročný, že jakoby opouští, tak vlastně jakoby já mám ráda, když se to jako uzavírá, ne když se to jakoby rozplizne, jo? Takže že vlastně i s tím, že musíme uzavírat dřív, protože pak už každý má myšlenky na svůj život někde jinde a je přirozený, že pak už jsou nějaký nervíky a něco tak není, aby se člověk necítil jako uraženě. Tak jako zavčasu to udělat a pak už to brát tak, že to jako plyne a vlastně je to pak hezký pro každýho a nikoho to jako neurazí, že jo, a není, ne, ty si mě mohl a nějaká vděčnost nebo něco takového, nic, prostě je v pohoda. Tak já to úplně strašně ráda slyším, úplně mám tady z toho husinu, jak značením to povídáte. A máte nějakou, jako pamatujete si třeba, co byla ta jako první věc, kterou jste začala dělat, když jste si to uvědomila, že vlastně vás to jako zajímá plánovat teda s nějakou tou energií a že to je vlastně něco, kde vidíte tu cestu, jak si jako zlepšit nějaký chaos. Tak jestli si jako vzpomínáte na tu první věc, kterou jste třeba jako zkusila udělat jinak? Jo, že
takový to, co se mi teda jako do toho vůbec nechtělo, ale fakt si třeba v nějakém týdnu někam jakoby poznamenávat ty činnosti, jak dlouho jako trvají, jo? Jak prostě člověk lítá od jednoho k druhému, chce všechno se mít najednou a vlastně zbytečně jako věnuje tomu energii, kterou nemusí a vlastně si říká, že to nestíhá, ale v podstatě je to jenom kvůli tomu, že si to nějak neuspořádá. Že když ty činnosti se potom, jako že se nad tím zamyslí a jako něco se musí dělat jako hned, ale je dost věcí, které se v rámci týdne dají nějak přeorganizovat líp sobě a že tam vybyde prostě nějaký čas. Že to není tak chaotický, že člověk je jako nějak vnitřně klidnější. Protože tady třeba vidím před sebou nějakou moji časovou osu, že se tady vypisovala, ale vlastně jsem si asi 2 dny psala i nějaký jakože na minuty. A já, ty vado a dohromady to je prostě asi 4 hodiny těch 5minutových nějakých jako částek, který se dali někde sdružit a vlastně fungovalo by to na ten týden, jo. Člověk si to jako nechce na začátku úplně říct, jo, nebylo to úplně tak jako... Ale když se na to dívám teďko, tak to klidně řeknu. No, ono to bolelo, že jo, protože já totiž se strašně často potkávám právě přesně s tím jako pocitem, že není kdy brát, všechno se musí dělat hned a nechce se přesně tady do toho jako kouknutí se na to, že bych teda vlastně jako já opravdu s tou jako svojí jako dlouhodobou zkušeností a praxí v tom, kde učím, že bych opravdu jako mohl někde ten čas ušetřit jenom kvůli tomu, že to začnu dělat jinak. No tak to je jako úžasný, že se nechtělo, že jste to překonala. No, ale je to i tak, jako že člověk, jako ne, že se i nechce, i to tak vidí a pak se to začne vylejzat, jakože tak to je fakt jako, že to člověk vidí, že jo, že to úplně není jako dobrý, co jsem si jako myslela, že komu tím pomáhám. S nějakým takým papírem a ještě to nebylo v podstatě tak podstatně důležitý, že jo, ve finále se zjistí. No a to jste teda ale zjistila až tím, že jste se na to začala dívat teda s nějakým jako nadhledem na ty činnosti a pak jste si teda jako nebo došla k tomu, že to není důležitý, a nebo už jste to vlastně věděla i předtím, než jste se vůbec začala nějak jako zabývat tím, jak pracujete se svým časem? Jako, to je takový to jako, že povědomí člověk má, ví, jak by možná měl, ale vlastně si nic neudělá, jakože reálně prostě jít a vlastně, jakže to tam měl, dobře, tak budu to brát jako hru, třeba ten kurz, jo, a zkusím si s tím pohrát, no a jako co se stane, jako nic hroznýho se stát nemůže, případně to může být akorát lepší, že jo, nějaký věci si z toho jako, takže, a ono, jak je to tak jako hezký, ty listy, a tak to je takový motivační, jo, že to člověk to chce mít tak jakoby i vizuálně, že to je jako, že to může jako barvičkou zakorouškovat, takže mu to jako, nebo mě to dělalo radost, jako taková hra, no a když to pak reálně vidí napsaný, říkám, tak s tímhle ale můžu něco dělat, že jo. S nějakýma těma menšíma to můžu zkusit, to jako není nic hroznýho. No a co jste s nima teda zkusila udělat s těma menšíma věcma, který pak vlastně vytvořili ten čas prakticky? Jako združit je k sobě. Nevím, tadyhle prostě jako nějaký kopírování, teď tam nemusím, jako když to vím dopředu, tam nemusím lézt 10krát denně, a nebo prostě v tom týdnu a prostě tady tu dobu, tam prostě vím, že tam je málo lidí, nebudu se tam rozčilovat ve frontě nebo něco zasekávat, tak maximum věcí, nebo většinu, tak asi ne všechno, ale většinu věcí udělám prostě v této době a už tam vůbec nemusím. A pak si můžu připravit nějaké věci, které nemusím být někde jinde, kde to omezuje ty ostatní lidi, a to už si jako udělám nebo dopřipravím jakoby pro sebe. Máte třeba tady jako odhad, třeba i podle těch papírů, na kterých koukáte, kolik času jste tu tím ušetřila? No, jako třeba, nevím, 1,5 hodiny. Jako protože se třeba i rozčiluje, jako ono to nevypadá, jo, že ale dojít tam, teď to tam nejde, teď tam někdo jakoby stojí, pak se to jako obrací, takže když se tyhle třeba, dejme tomu 5-6 chvílek sečte, tak už je to prostě ten časový úsek. Úžasný. Jo, že to jakoby nevypadá, tak jako někdy dělá člověk, že potřebuje přerušit práci a
jakoby, že si vyčistí hlavu, jo, tak to je zase jiná, jako v rámci nějakého cíle, ale když je to jenom kvůli dělání, kvůli tomu výsledku, tak to jako vlastně není vůbec potřeba. Nebo jsem měla jako tendenci třeba v tom systému bakaláře, že tam jako vlastně v té aplikaci, takže je furt vidět, že někdo píše, jako hned to otvírat, že jo. Tak to prostě udělat prostě je ráno v nějaký čas, odbavit to a pokud vyloženě to není nějaká komunikace, že ty děti řeknou, a Pačoko, jako táta nebo máma vám píše, jako na ty bakaláři něco, je to jako nutný, podívejte se, prosím vás, tak to nemusím otvírat a až třeba vlastně, než odcházím nebo něco, že tam není nic jako takového, kdy je to urgentní v podstatě. Protože to se taky, že když to otevře, teď oni to, jako když jsou nacvičený, tak to hezky udělají tak, že to během vteřiny jakoby omluvím, ale některý si s tím nevyznají, takže to musím otevírat tu stránku někde jinde, nějak to prostě udělat, ale je to zase vlastně místo 3 vteřin, je to 7 minut. Když je to 3x, 4x, tak je to zase jako dost velký jako časový úsek na něco jiného, že jo. No, to je úžasný. No a přivedl vás teda vlastně ten můj kurz tady jako k tomu přemýšlení o těch malinkých momentech, anebo už jste třeba o tom přemýšlela jako někdy předtím, ale nedávala jste tomu takovou váhu? Jo, jestli to bylo jako opravdu jako nový úhel, který jste jako jste dostala skrze jako ten kurz a to jako naše potkání se takhle v onlineu, anebo jestli už to tam jako někdy bylo předtím a teď se to vlastně jenom jako to mohlo jako vylézt a vlastně mohla jste následovat nějakou tu vaši cestu tadyhle v tom sledování. Tak myslím, že konkrétně tady jsem měla nějaký povědomí, ale vlastně ta potřeba vlastně něco s tím udělat a nedělala jsem to, tak byla vlastně tím podnětem jako se tím víc zabývat, ale je tam mnohem víc jakoby věcí, které byly třeba tím novým pohledem. I to, že se tam dělal nějaký vlastně pedagogický mindset toho vlastně hlavního jakoby směru a fakt si jakoby to zvědomit, ne jako na nějaký jenom něco musím udělat a je úkol za úkolem, ale zastavit se, protože vlastně že jo, ten čas letí, ale vlastně my se vyvíjíme, takže i ten mindset se proměňuje. Takže jak jsem to měla, nevím, před 5 lety, tak teď už to mám trošičku jinak v rámci osobního, rodinného i toho, takže vlastně ta revize je tam jako potřeba. A moc se mi líbilo, že tam potom bylo někde, teď to asi nebudu hned hledat, jako s čím ještě jako dál pokračuju, nebo co jsem zanechala, nebo prostě jakože i v tom, že je reálný a je normální, že něco prostě člověk jakoby zanechá, buď mu to jakoby nefunguje, nebo prostě v tu chvíli na to nějak jako není prostor, ale něco si zase vezme, jo. Takže že už si s tím počítá, že jako si neřeknu, no tak jsem neudělal ani jednu věc, nebo prostě jenom jednu a už prostě je to jako marný. To zase jako není, no. Jak jsem to říkala, že mi to přišlo jako taková hra, když je to takový jako hezký. A vy jste říkala, že jste vlastně to na začátku vyplňovala poctivě a potom to začalo trošičku upadat, tak co se tam jako začalo dít, že to začalo upadat? No a asi to souviselo s tím, že pak těch věcí je jako hodně a vlastně když jsem začala jakoby praktikovat ty drobné věci, tak jsem asi pak už jako cítila, že udržovat aspoň ty drobné věci je pro mě jako důležitější, i když jsem se třeba trápila, že jako mi nejde všechno jako tak rychle, to ostatní, ale zase v rámci toho rozpisu, nebo toho, co jsem jako potřebovala, to říká, no tak si to prostě tady nechám a třeba pak se podívám, nebo prostě využiju později, a že vlastně jsem měla tady ty první, jako ty týdny, jakože ale byly jako zásadní, jo, i v rámci potom nějakých silných stránek, protože to pak člověku pomůže vlastně i v tom rozhodování, že jo, jako jsem praktická nebo systematická, no tak úplně nejsem, no, ale tadyhle to se budu držet tohohle úkolu a zkusím teda vypozorovat, jestli to má smysl a nějaký efekt a fakt se na něj soustředit asi. Že jako vlastně abych neměla nároky, že všechno zvládnu třeba úplně stejně rychle a najednou.
Jakože od toho jsem se oprostila, jako pak už. To slyším strašně ráda. Dařilo se vám potom vracet se k těm úkolům? Jste říkala, že jste se tam dala někde na stranu, že se k tomu pak možná někdy vrátíte. Tak vrátila jste se k tomu pak někdy? No k některým ano. Jo, pak vlastně třeba v rámci nějaký jako vlastní svodky nebo tak, že si říká, že na to potřebuji víc času. A podívat se pak třeba v tom období jako srpnu, když už se zase těším a plánuju to, tak nějaký ty hlavní body, jak by si říct, což vlastně potom pomohlo v nějakým jako nějaký rozplánování základních těch bodů, jakoby na ten rok, jako co byl, že jo, teďko je. Protože vlastně teď, když tady listuju, tak to tam, tak vlastně i v tom, vždycky v těch shrnutích bylo, jakoby, co zkouším, jo, že těch věcí je tam dost, jo, přesně tady byla ta otázka, co přestávám dělat. Jakože je dobrý si to i uvědomovat, že to jako asi, pokud mi to záleží, tak abych to tam vrátila do hry, anebo si řekla, aha, tak teď asi ne. Jo, že vlastně je takový, jaký spousta těch informací ze všech stran, tak nebyt alibistická, dobře, může to tam být, ale jako nějak projít nějaký to kolečko v té hlavě, OK, nebo ne, nebo jindy. A pak tam byly vlastně k tomu přesně teď to jsem neměla připravený, ale teď tam rovnou aha moment. Takže to prostě přirozeně navazuje. No, že to tam takhle k tomu bylo. Pane jo. Tady koukám i, jak jsem si tady kroužkovala třeba silné stránky. My dneska končíme OSV kurz a teď už si kolegyně tam jsou, oni se děti odvážejí, jo, taky jsme tam vlastně jako děti nebo slečny podporovali vlastně v těch věcech. No tak to je možná dobrý den na to, abyste se na to koukala znova a podívala se, jestli se to nějak proměnilo. No. Myslím si, že jo, tak to se pak ještě odložit si masku a sama za sebe si říct, že je to trochu jinak za ty 2 roky. No a když se na to takhle koukneme ještě z té jako dvouleté perspektivy, tak jste říkala, že jste vlastně jako přicházela a že to bylo nějaký jako beznadějný, když jako, že to teda asi byl nějaký chaos na začátku. Jo. Tak jako, co byl vlastně takovej ten jako moment, který vás prostě vlastně už jako přiměl k tomu, že jste byla ochotná přemýšlet o tom, že je potřeba s tím svým jako time managementem něco dělat, že vlastně i v té jako životě toho učitele je to něco, co se hodí. No, jako nějaká únava, vyčerpání a vlastně já jsem měla jako tendenci se ptát třeba kolegů a kolegyní, jak si organizují čas, ale ono to vypadalo tak, jako že, nebo měla jsem pocit, že oni si myslí, že se z nich dělám jako srandu, když dělám takový průzkum, a říkám, ale já to myslím jako opravdu, já zjišťuju, jak to prostě kdo dělá, vím, že musím něco změnit, ale vlastně úplně nevím reálně, s čím mám jako začít a kde co, jakože jsem dost výkonná, spoustu věcí jakože udělám, ale prostě není to v pořádku, cítím to na sobě, že musí být něco jinak. A vlastně jsem se jako nic nedozvěděla, protože odpověď bylo, no máš toho hodně. No tak jako jo, ale tak nemusím asi, můžu s tím něco jako udělat, že jo, to není, že bych spasila sama svět nebo něco, že jo. No a daří se vám teďko stíhat nepřímou práci v 18 hodinách? Vlastně v tom čase, kterou máte vyměřenou na nepřímou práci? Plus minus? Vy jste teda říkala, že jste 2. stupeň, tak to máte možná trošičku jinak? Řekla bych, že jako bych to rozdělala. Povinné ano, a pak když, tak si říkám, že je to něco, co jsem si vymyslela navíc a nikdo mi to jako nenařizoval. Takže to je pak ale takový to vaše jako nějaký jako dobrovolný rozhodnutí, že teda to chcete dělat jako delší dobu, nebo že chcete dělat něco jako dalšího. Jo. To myslím, že jako jo, že vlastně rozdělený na nějaký jako
základ z toho, že je něco, co prostě je nějakou jasnou náplní a co se má, nebo má prostě co budu, jako dělám a mám dělat a vlastně se vyžaduje. A případně nějaké věci, které jsou ne, jako že si prostě vymyslím, že si jako zorganizuju, ale vlastně není to tak, že mi to někdo nařídí, abych to dělala. A to je třeba nějakou vlastní iniciativou. Jako počítáte tady do toho i nějaký jako standardní přípravy, anebo ty standardní přípravy vlastně jako do hodiny počítáte do toho základu, který se jakoby musí, a ty nadstandardní jsou nějaký jako navíc úplně jako aktivity, které třeba pro hodiny nebo ve škole děláte? No, do toho jakoby normálního času. Nebo si to třeba jakoby i dělím jako ve smyslu, kdy je to hodně, anebo prostě potřebuji něco zařídit, že jo, tak prostě odjedu. Ale vím, že prostě pracovní doba je do 4, no, tak když odjedu ve 2 a něco se zařídím, tak vlastně jsou další 2 hodiny, které bych měla, neměla, jako prostě když si to přesunu na nějakou jinou dobu, tak prostě je to pořád jako vlastně nějaký pracovní čas, že jo. Že ono jako u spousty lidí je to tak, že jakoby odučí a řeknou si, že nic jakoby nemají, jakože, ale u spousty, prostě u některých. Dost jich to má, že jo, že ale jako když si vymyslím, že to je jako složitější a budou toho kartičky a chci vlastní bingo a takhle, no tak to mi nikdo nenutí, že jo. To můžu udělat jiným způsobem a jinak, že jo. Jako v podstatě si to vyberu, protože si chci s tím hrát, že jo, ne, že mi to někdo nařídil. Ne, nebo to tak jako prostě beru. No, já jsem strašně ráda, že to takhle jako slyším, protože já vlastně sdílím stejný názor, že to je prostě vlastně o tom našem jako rozhodnutí a zvážení toho, proč to vlastně jako děláme a jestli tomu ten čas chceme věnovat nebo ne. A zrovna příklad s bingem je vlastně jako geniální, že jo, buď chci mít vlastní a jdu si s tím hrát a jdu to vytvářet nějakou dobu, nebo si to někde koupím, anebo mám nějakou už jako jednu sadu, kterou používám furt jako dokola. No, ještě mě pojďte povědět, jak vám vlastně vyhovovalo to samostudium, jo? My jsme to vlastně protože teďko ten kurz prochází nějakým jako vývojem a už je to úplně jako na jiné platformě, ještě tam má vlastně jako ty lekce propracovanější trošku jako jinak, takže pracujeme s tom základu, který znáte, ale vy to znáte vlastně z doby, kdy jsme byli na Google Classroom a tam vlastně jako to samostudium nebylo tak přívětivý, jako třeba máme teďko jako na té nový, kterou budete moct vyzkoušet. A tak by mě zajímalo, jak se vám v tom vlastně jako orientovalo, jo? Jak se tam jako procházelo, jaký to bylo prostě kombinovat nějaký videa, nějaké jako možnosti psát si a pak vlastně hodně času pro samostudium a vlastně nějaké jako noření se do těch samotných osobních myšlenek. Já jako mám jako to je asi jako s tím jakoby ze začátku, že pak jsem si říkala, no tak asi bych potřebovala třeba aspoň od té druhé lekce větší kontakt, jako v rámci udržení toho nebo dávání nějaký jako třeba zpětný vazby k něčemu, že to je třeba jako normální, jako takhle je to normální, děje se to, zkus to znova nebo vyzkoušet něco jiného. No, že vlastně, jak prostě člověk je na začátku motivovaný a chce, tak vlastně si to tak prostě jakoby udělá, což to tady jako vlastně vidím v tomhle tom. A pak vlastně od té půlky už vlastně vypadnou nějaké věci a no, že bych potřeba třeba postrčit nebo prostě s někým něco jako sdílet, kdo se tomu zrovna teďko věnuje a nevyprávět to nikomu jakože zajímavý, že jsem v nějakém kurzu, ale vlastně neprochází tím, že jo. Děkuji, že to sdílíte, protože takto já na to jako navážu, jenom vám povím, že vlastně v tom novém jako mistrovi, tak to tam teďko takhle máme, kdy vlastně jako pravidelně máme time managementový checkpointy, kdy se vlastně společně můžeme bavit, jak účastníci kurzu, tak vlastně lidi, kteří třeba i v minulosti taky absolvovali kurz, anebo ho neabsolvovali, ale prostě nějakým způsobem pracují na svém time managementu a máme k tomu 4 individuální konzultace, takže vlastně jako přesně jsou tam takový ty místa, kdy si můžeme jeden na jednoho prostě zavolat a probrat a můžete tam dostat tu podporu a přesně do vysvětlení úplně jako všech těch jako rovinek nebo prostě ujištění v tom, že to je v pořádku. A to je jako super, protože sice to člověk vidí, ale vlastně si třeba něco jako nepřizná, ale jako, že už sám se sebou je pořád a nějaký, když se jako zeptám třeba vás nebo někoho, kdo
jako se tomu věnuje, tak řekne, aha, no, ale nemůže to být třeba něco jakoby jiného, nebo já v tom vidím tohle, to říká, aha, no tak to jsem se asi nepřipustila, nebo prostě mě to nenapadlo, protože to mám nějak v tuhle chvíli. Jako větší jako pohled a tí, jako, že se člověk do toho dostane jakoby víc, no, tak to je super. Tak jo, tak mě už napadá snad asi poslední otázka a to, co byste doporučila každému zahlcenému učiteli? Jestli máte nějakou takovou, nějakou radu. Zastavit se. Zastavit, jako než něco začnu dalšího dělat, tak se zastavit a říct si, co vlastně chci a jak na tom jsem. Jako říct si, kolik mám energie, co musím. A abych mohla něco dál, tak prostě se musím zastavit. Nadechnout a když tak zase pomaličku to rozjíždět. Nemusím to jet jako největší rychlý světa. To stejně asi jako nemá úplně význam. A jak k tomu může jak k tomu může pomoct pedagogický time management? No to je právě to zastavení a vlastně ponoření se v tom tématu trošku jako do sebe a ujasnit si nějaký detaily, který si vlastně sami neuvědomíme. Protože je spousta materiálu a věcí k tomu si to tak jakoby říct a hledat ty cesty, že tam je moc jako hodně inspirace a třeba i technik, který můžou jako využít a vybrat si z nich, co jim bude vyhovovat. Já vám strašně moc děkuji za rozhovor a za zpětnou vazbu na kurz. A já bych zastavila teď v nahrávání. Jo? Možná?